Welcome to my team. Here you'll experience the world not only as a driver, but as the owner of a brand new F1 team. First things first, let's create your driver. Vrajsi tu. Já si teda udělám postavu, já si jdu teda udělat svůj klub, jo, svůj tým si jdu udělat. Napíšu si tam jméno. Tak. Tak, to bych měl. Jo, děkuju Frolíku, děkuju. Hodně si toho vážím, děkuju. 15 let už. To už jsem starý. No, to už jsem starý. Tak, dobrý. Číslo. No, není tady prostě ta desítka a jedenáctka, no, tak si tam dáme tu 95. Ne, to není 22, protože 22 ještě nevyšla, tady to je 21. To si ještě ucho, no. Ucho, ne ucho. Hele. No, já se tam hodím tady to. Ne, to. Tak počkat, vrátím se zpátky. Takhle budu vypadat, takhle budu vypadat dobře. Kolik stála, no prosím tě, mám zadarmo. Z EA Sports na Xboxu, že jo. Great. Tak tady to bych měl hotový. Tak a teď kontým. Jak se bude jmenovat můj tým? No jasně, že... Lenka... Tom... Nezom, ale Tom... 11. Nice. Tak, super. Now, some kind of income stream is critical, so we need to sign a primary sponsor. Our primary sponsor will pay a signing bonus to the team. Takže teď si koupíme sponzora. Cover the early investments we need to make. They will also provide valuable weekly income for us. Each sponsor has a goal they want to achieve. If we hit that goal, the sponsor will pay us celou sezónu. Zajímavý. Fantastic. Vidím tam tady toho prvního manažera teda. No, jakože, skoro zadarmo. Myslíš, že když platíš 339 korun, tak mám to zadarmo, no. Tak to se vezme Hondu. Já si jdu vzít Hondu. Jo, teď on teammate tak koupit. They all have their own strengths and weaknesses, so consider everything when deciding who to hire. Drivers earn acclaim based on their performances. When a driver earns enough acclaim, they will level up. The higher the level, the more acclaim they will earn for their current team. And remember, the faster the team levels up, the faster our income will increase. The higher a driver's experience, the more resource points are earned to spend on vehicle upgrades. Racecraft is the driver's skill to effectively complete overtakes when opportunities arise. Skill? Awareness shows no. The driver's ability to avoid errors and incidents. Pace describes the driver's ability to set competitive lap times. Focus represents rychlej the driver's current form and state of mind. Rating is a summary of the driver's overall skill level. Jasný.
Nejdražšího já mám tady. Looks like we can afford tak já ho vezmu. Supplier and teammate. Go ahead and confirm if you're happy. Let's create the livery we'll be running this season. We can add more sponsors to the car as we sign them throughout the year. And don't worry, we can edit our look at any time from HQ. Tyjo, tak to počkat. Já nevím. Tak počkat, jestli chci, kdyby jsem si, aha, tady to se dá ještě nakupovat. Ale to já se nakupovat fakt nechci, no. Tady to jen tak mi nebudu. A tady to je premium pass. A tady to z premium pasu nebudu mít ani náhodou. A že by tam chtěl nějaké nálepky. To je všechno jo, to jsou všechny nálepky. Takhle jenom přestříkat to, ale já to stříkat nechci. Já nevím, jestli tady to jako líbí, ale zase barvy se mi na tom nelíbí. Já to zkusím teda nějak udělat teda, jo. Určitě bílou. A potřebuju ještě potom ještě červenou. Červenou tam mám. Tak. Zase mu to. Jako, já bych si tak s tím vyhrál, prostě jako, já nejsem takový zase na barvy, že jo. Takováhle červená, já nevím, jestli mám dát světlou, tmavou. Takovouhle spíš. Nebo bych to obrátil, aby to mělo bílý obrysy. To by taky mohlo být. Takže reset. Je to víc na pohrání, no tady to. A nebo bych si udělal všechno modrý. Všechno modrý udělám, prostě na to kašlu. Je to pryč. Jenom tady to bych poupravil a udělal bych tam jiný barvy. Místo černý bych dal tu bílou. Tak. Místo zelený dal červenou. A místo ty fialový nebo ty růžový dát modrou. A, ale to je se takový, by to líp vypadalo. Zase bude celý bílý jenom. A nevím, jak se mám udělat ze životu formule, nemám si to jechat takhle třeba jenom. Že zase Red Bull, to bych tam měl dvakrát Red Bull, že jo. Si dělám svůj ten. Last but not least, we need to consider our brand, our badge, and team. Tím pádem já se budu muset tady to změnit. Ukaž mi to.
Aby totiž nebyl takhle v bílém. Poupravím si rukavice. Tady ty. Místo červený dám modrou. Nevím, jestli tady to je. Jo, to je tady to, tak obrys dáme modrej. Tmavý modrej. Jo, to by mohlo být. Místo toho prvního dáme černou. Jo, to už by mohlo nějak vypadat tady to. Takhle, tyjo, to vypadá dobře. Tak já si to nechám bílý, to nevím, co to je. No, to vypadá dobře. Tak super. Teď ještě týmový logo potřebuji udělat. Nebo už ho mám hotový někde. Team color to nechci. Ještě, ale měl bych mít to asi někde udělaný logo už. Jestli já se nemýlím. Nebo asi nemám. Je hodně tmavo modrý. Tak, dobrý. Místo červený tam bude. Co to tam máme? Nevím, tyjo, jakou tam mám barvu, tyjo. Asi to nechám bílý. Tak. Tohle. Teď ještě pozadí. To dáme černý. Jo, to vypadá dobře. To do toho klubu úplně pasuje. Tak, super. A ještě tohleto. Takže tady to uděláme asi modrý. Je to šedý, uděláme... bílý, jestli to bude, ne, to nebude vypadat dobře. Nebo jo, já to tam nechám. Nebo bych to obrátil s tou bílou a černou. Takhle bych to obrátil. Tak. Great. Jasný. You can go back and edit anything we've done so far. Tak jdem na to. Mám udělaný svůj tým.
Hello, folks, and welcome to this, a very special edition of Paddock Pass. As you can see, there's no pit lane behind me, and as you can hear, no roar of engines, and that's because they've set me free from the F1 paddock to escape here to the countryside and to the headquarters of Formula One's newest team. Now, it's not every day we get to pull back the curtain and look behind the scenes at an F1 team. Rarer still, that we get to talk not only to the team owner, but also the team's lead driver. But what makes this place extra special is that the owner and lead driver are one and the same person. Now, it's been an interesting 12 months, and we all know a number of the regulation changes which were due to come into effect this year have been delayed until next. Some, though, are still seeing the light of day, amongst them the all-important budget cap, which gives some of the smaller teams a little further down the order, potentially, the opportunity to compete with the bigger teams. Good for them, but great for us as viewers. But what does our new team owner think about these new rules? Do they see them as a challenge, a hurdle that needs to be overcome? Perhaps they see them as an opportunity to disrupt the status quo, a chance to come out swinging and to carve their name into Formula One history. Well, I had the opportunity to ask them these very questions just earlier today, and here's what they had to say. Well, first of all, thanks so much for inviting us here today. It's been wonderful to see behind the scenes. As you might expect, I've got about a million questions, so let's jump straight in. It's been a long time since we last saw a team owner take their own car onto the track, and the sport's changed enormously in the intervening years. Let's talk about your teammate. Now, it's clear they're excited to have signed with you, but tell me, what is it that you think they bring to the team? So you've obviously been putting a lot of work into the car. I know it's early days, but how do you expect it to feel out there? Most of the other teams can boast years of experience in Formula One. Where do you stand? Ultimately, your success this season is going to come down to whether you can take position. And finally, with so many specialist departments working together here at your headquarters, and with such an important deadline coming up, who's getting that coveted teacher's gold star? Which group do you feel the most proud of right now? Well, thank you so much for your time. It's been wonderful to get an insight from you and, of course, to see around the headquarters. Thank you for today. Really appreciate it. And thank you all at home for watching as well. We'll see you very soon. Tak jo, hele, tak asi jdeme do prvního závodu. Na chvíli, ale ještě budu muset, já jsem dokonce zjistil i pár věcí. That's where these activities come in. Manage everyone's time as efficiently as possible to maximize the team's performance. This is where you can view our current facilities and the effects they are having on the business. A zjistil jsem jednu věc. We also invest some of our cash into upgrades for these facilities. Ty formule si můžeš vylepšovat. No teď hraju. Za svůj tým. Tak no, teď už nemůžu vylepšovat nic, takže dáme tady čas. Tak, dostali jsme peníze. Otevřeme naši formuli. Krásná formule. Krásná. Až jdeme teda pokračovat dál. Ukaž. To máme vylepšený, ještě ne.
Ještě zbývá 5 dní. We had a major issue on the production line earlier this week, so the entire development package for this weekend has failed. Any redevelopments will need to be ordered from the R&D screen. Fail, jo, si děláte sebe srandu. Za 8 dní to budu mít hotový. Tak jdeme do prvního závodu. Za můj první tým. Found your workstation then? Tam je ta tréninkový. I'm Francisco. Tady tu známe, tady tu mapu, tady tu krásnou trať. Morning boss, Jeff here. Thanks again for bringing me on board. You've found a lot of talented people for this team. I can't wait to see what we can accomplish. Our journey to the Constructors' Championship starts here today, and the car is ready to head out whenever you are. Mi to ukáže tutoriál, který vidět už nemusím. Mi dává furt to samý. To, co jsem měl. Jo, je to furt to samý. Furt stejně ježdění. Já mám čtvery červený, jo. No, potom mám do závodu bílý a tady ty, no. To mám všechno v pohodě. Takže já se nechám bílý. Teď je to jenom projížďka. Na vyzkoušení. Krásný zvuk má ta formule. Super. Je to ta forma, co potřebuju. Opravdu, že jo. Krásně projedeme tu zatáčku. Nevěděl, že ta forma je svižná a rychlá. Já mám rychlou, ale není zase tak dobrá v zatáčkách. Nevěděl, jak klouže ta formula. Jen trošku mírně přidáš a letí prostě. Prostě vylepšení nemám, to má, tam jsem na to koukal, tam to má dobrý to Red Bull a spol, že jo. Ty to mají lepší, já jsem v tom asi poslední. Hodně blbě to zatáčí a nedrží to vůbec. To chce prostě vylepšit.
Okay, just want to remind you to keep an eye on your tyre temperatures, which you can do on the temperature panel of the MFD. We monitor carcass temperature and surface temperature, and you'll get the best performance when they're both inside a normal operating window. Surface temps tend to fluctuate faster, so try a few laps with the data open and get a feel for how to control them. Tamhle vidíš, že už můj parťák už tam jezdí, ta modrá šipka na té mapě. To nevím. Pozdě jsem brzdil, no. A furt mám dobrý čas teda, zajímavý. To nejsem já, ne. Tak jsem já, jo, aha. Já jsem si, že jsem ta modrá tečka, tak nic. Jo, jsem to já, ta šipka. Tak prej nic. Ale jela tam před chvíli taky nějaká jiná šipka, ale... Já zkusím ještě jednu věc. Nevím, jestli se takhle dá jezdit líp, ale... Lepší čas nemám, tak já už jedu do toho. Nelíbí se mi to takhle, to jsem nechtěl. Ta kamera se mi takhle nelíbí. Nemusím jít takhle prostě. Takže teda pojeme do třetího dne. Tak. Říkám, nevím na kolik je to kol, jo, dal jsem to jako reálně. Na 100% jsem to dal. And with all the cars now over the line, let's see our top three again. Verstappen, Ricardo and Lando Norris. What an incredible practice session. Protože jsem s bílýma pneumatikama, tak jsem moc bezpečný. Čekej. Tady. Poslední. Poslední. Číňana. No. Ten má nejlepší skill, ten má nejlepší všechno. A je stejně poslední. Tak ukáž. Ano, červený, ty se někomu vezmu. Tak na trať. The track is green right now, so take a few laps to get the tires up to temperature. Try and feel your way around. To ukáže ale pozdě. A to by já brzím podle té červené a stejně to neprojedu dobře, jak bych měl.
Jenom prostě tady už... Tady už to bude něco těžší, no, ne s tím... Za ty Williams to už je prostě jiná liga tady to. Já jsem prostě jako i ten neskušený teď s tím svým týmem. Prostě nováček. Super. To ujelo. Neubrzdím to prostě. Je vidět, že tu formulu prostě potřebuji vylepšit, no. Je to ukazuje, že ji mám brutálně rychlou, ale na takovýhle zatáčky není vůbec dělaná. A už vůbec nemám brzdy. No, udělaná, já ji takhle mám od začátku, asi musím vylepšit. Mám o 9,5 vteřiny lepší, takže to je o mnohem lepší. Minuta 35, no to není tak moc dobrý, tam... Red Bull tam měl jedna kolik? Tam měl 1,25 a já mám 1,35, to asi moc dobrý není, no. A teď už pojedu do boxu. Right, come in at the end of this lap. No já ani nevím, na kolik je to kolik, že jo? Potom až pojedu normálně. A tady se dá nastavit ta kvalifikace, já jsem na to koukal, ta kvalifikace se dá nastavit jako v reále. Máš třeba hodinu na to,
a pojedeš třeba hodinu tu kvalifikaci a jedeš několik kol dokola, čím dáš větší čas, tím to, že jo, a tady to mám nastavené jenom na jedno kolo, no. No. No, vždyť, no. Ale tady si to můžeš nastavit, že jo. Dokonce i tam říká, že se tam palí, že tam je to palivo. Ano, tam je dokonce i nastavení, jakože potíže s tou formulí. Ono se jí tam třeba něco rozbije v tom, tak se prostě zpomalíš. A snažíš se to vyřešit, jedeš do toho boxu a všechno to můžeš s tím ztratit i hodně času. No to ano, ale tady všechno tady to, prostě jako v realitě si všechno tady můžeš nastavit, úplně všechno. No tak to já bych se zbláznil, to je poslední, prosím tě. No to stopro. It's time to remind ourselves of our top three. Who are Thomas, první. Verstappen no. And Valtteri Bottas. And if today's practice is anything to Red go by, we're in for an exceptional weekend. Boom, headshot! Formula One. Boom, headshot! Boom, headshot! Je 19. Z 22. Měl by být správně asi z 23, takže ten je asi diskvalifikovaný nebo něco, nevím. No, má to ještě level 5, já mám level 1. Takže kvalifikace, super. Červený gumy. Červený. Jiný rychlejší nemám, no. Tyjo, utíkám mu, no, jen tím svým streamem, jinak nic. Ten na chvilku z té dojede. A nejsem tak rychlej. Nedojede. Ty bych byl rychlej. Klikáty budu začínat. No. To je kvalifikace. We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid. Thomas, Bottas and Sergio Perez. With qualifying wrapped up, we now have our grid lineup for the big race tomorrow. 20. Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race. Nice sports, teda. A to, že má být zkušenosti, jak já. Looks like you had a great qualifying session. It must be a relief being that far up the grid. It looks like you've really been focusing on research and development this season.
didn't practice much this weekend. Are you saving your car for the race? Appreciate your time. I think we can call that a successful qualifying. We should be in with a good chance in the race. Tak to jsou pneumatiky, co všechno mám. A to čiž ještě dostávám třeba za vítězství, dostávám pneumatiky. Za to dostávám taky. ...57 kol. Tak to je super, to pojedu do zítra. Months of rumor and speculation all come to an end today, as we return to racing for the opening event of what promises to be an enthralling season. Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship. Formula One returns to the desert today on this exceptional 3.36 mile circuit. 15 corners provide plenty of overtaking opportunities. It could be a strategic race, this one, with Sakir notorious for eating up the rear tires. Watch out for drivers managing their rubber at some... With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Thomas lines up on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Perez, Hamilton, Max Verstappen, and Leclerc. Ricciardo, Sainz, Norris, and Pierre Gasly. Fernando Alonso, Vettel, Yuki Tsunoda, and Raikkonen. Stroll, Ocon, Antonio Giovinazzi, and George Russell. Mick Schumacher, Joe, Mazepin, and Nicholas Latifi. Just moments away, it's time to go down to the track. Let's convert this pole position into a win today. Good luck. Oh, ne. Palivo a takovýhle věci. Prej se palivo nedělá. Já se nemůžu natankovat to, jak dlouho mi to vydrží. No, to je pravda. Je to udělané na 57 gól. Pěkné chvilku dojedou, ti říkám. Tu už mám 5% pryč. Tak to červený měkký, že jo?
Ale ten box já musí být. Zrychli teďko. Pojď zrychli. Good job. That was the fastest lap of the race so far. Pojď, trošku zasprytíme, pojď. Work. That's a new fastest lap of the race. We're leading our teammate by 22.0 seconds. No to jo, no.
On ještě nehrál F1, ne? Změněj. We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap. Měl by být změněný. Když taky zajedeš do trávy, tak ti to úplně zesvětlí to kolo. Takže by tam mělo asi by jako změněný, měl by tam být boule. Ale jako sedřený by to by mělo být. Check your MFD for a new strategy option. Check up. Patnáctý kolo se vyměnil gumy. Nebo dvanáctý. Tak mi to říká ten, že jo? Automechanik. Okay, the gap behind is 11.7 seconds. No się on żluty. Ale ja mam naskok jako prasa, także mi je asi jedno kam, jako kdy pojedu do depo. To mi je asi úplně jedno. No oni pojedu taky právě, no, tak budu mít stejný naskok. Sakra.
Mám hodně velký náskok zatím. Pijem tady to. Potom mám ještě ty kola, brzdy, že jo. Jako já mám u nich teplotu. Tady mám převodovku. Teď si můžu nastavovat ty brzdy. Na kolik chci, aby brzdily. Tady se můžu vybrat, jaký chci být potom, když pojedu do depa, jaký chci kola. Já mám hodně velký náskok, podívej se, kde jsou. Sedmnáct vteřin. Nemám tam města, to tu 12. kolo už. Až 15, ok.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. Ještě nikdo nezajel. The gap behind us is 20.7 seconds. Oho. 20,6 vteřin, to je super. 20,8. 21, no. Krásný. Hodně velký náskok. Hitting this lap then, come into the pits at the end of this lap. Guan Yu is in the pits. Guan Yu in the pits. The pit box is currently full. Stay out on track. Stay out on track. Já už tam jedu, no. Jsem si o to řekl. Co? Po 5 vteřin, co? Penalty za 5 vteřin, co? Za co? Ne. Já jsem měl ještě Y předtím, když jsem tam zajel. Complete, go now. No. Okay, you only have to stop once now. One stop left. Už tam zajíždějí taky. Ti ujíždí, to ti ujíždí už na 50. Mírně ti to už ujíždí v zatáčkách.
když už tam máš 70, tak ty to už letíš. To prostě už ani nezabrzdíš, to prostě letíš. Jo, ty jsou střední, že jo, mezi bílýma a červenýma. Já jedu furt stejně. Mám zaplej slipstream. Pozdě. A já že projdám dva streamy.
Questo c'è pure da chi? To taky, ale tam si můžeš ještě nastavit úroveň. Že ti to bude obejvat rychleji, takže třeba v půlce si to musíš načepovat. No. A žlutý jsou upozorňovací, no. No. Přehled, přehled. Já se s vámi tady někde podívám, jestli to tady někde je ten přehled těch kol. No jak to ukazuje na ty velký tabuly těch kol, kliká ty vědu, jestli to tady někde je. Ten stožár takovej. Ano, to tam je, no. Ta tabule. Tady nikde není. No ne, no. No stejně všichni jedou červenýma. Ale taky mi pěkně dohonili, podívej se kde jsou. Tamhle to máš vlevo, červený SK. No teď jsem to podělal. Já mám ty žlutý, že jo, MK mám.
Já se ho dovedu pomalu, tak já jim trošku jim ujedu ještě. Dropping a second a lap to the car behind, 1 second. New strategy is available on the MFD.
Guan Yu is coming in for his stop. Thank you.
check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. Been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are no plans for a safety car right now.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. Green flag. Losing 2 seconds a lap to the car behind. 2 seconds. We're boxing this lap. Give us the best in lap you can.
The car behind is dropping back by about 3/10 a lap. See you at the end of this lap. Go, go, go. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track. The gap to the car behind is 9.3 seconds.
Guan Yu is in the pits. Guan Yu in the pits. Check your MFD for a new strategy option.
Okay, so it's a call. I'll see. The track is clear. Green flag. Jsem vám totiž mám sejmul, víš? Kdyby to si ho nevšim. Když stál na místě. Takhle blbě v zatáčce. Jo. Caution, caution. There, I'll do that one. We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Kámo, tady to je můj kamarád, ne? No, tenhle tady je můj. Můj Číňanek. 20. uděláš si srandu. To snad není možný. 20. Číňanek je furt 20. Jsem furt držen na stejném místě. Jak věl. Let's box this lap. S nějakým boxem někam už. Mně to stačí, to dojedu, pohoda. To je, no. Ale tak ono to je i vyčura, než pojedeš takhle s teammatem první a druhej. Protože ten druhý všechny vytlačí a bude brzdit, že jo? Ty 20. No, a víš kolik stál? 800 tisíc. Jo, teď já, tady ten můj tým, vydělávám prachy. Mám svýho manažera a to, že jo. Já za každý víkend dostanu třeba 300 tisíc. Já za týden, no. Za týden dostanu 300 tisíc, aby jsem si mohl vylepšit formuly třeba. Že jo. A jinak ještě podporuju Hondu. Já je takovou s Hondou, no. Mám značku Honda. Ale to je Ferrari. Klikátý. Pátý? Počkej. Ne, to mám až takový náskok, jo. A jo. Já mám hodně velký náskok. No to ano, ale oni minutu za mnou a já už jsem u něho. Ne, to je dokonce 8. Okay, clear. Pro Michaj, ale on je 8. Že on je 8. Já jsem byl kolo navíc. Já mám kolo náskok od něho. No podívej se, Perez a ten, že jo, ten druhej, ten Maxík. Podívej se, jaký jdou dva Red Bullové za sebou, podívej se. Ty budou mít body. Budou mít víc bodů jak já. No to ano, ale oni jedou spolu. Kde já mám teammate? Na 20. místě. No. Víš, že takhle si nabereš víc bodů, že jo? You're increasing the gap to the car behind by a few seconds per lap. No, vždyť, ale nejlepší je do toho celkovýho. A potom za ním máme Mercedes, že jo?
Mercedes a Red Bull jsou tady nejlepší. Jsou ty nejlepší značky. Podívej, já tady mám 18. no. To nejsou, já mám okolo navíc. Já jsem před nima. Já mám jenom tak. There's 4 laps of fuel remaining. Nejdu mi kola. Teď už jdu do konce. No tak 2 kola. To je málo už. Toto je 7-7 je teprve. 7-7. 2 hodiny a 20 minut jedu za... Teďko akorát, přesně. Dobrý. Jo. No hele, 5 minut, no. Předem. Protože já když jsem to udělal, to bylo chvíli. Se podívej, ještě je větší tmach než předtím. Poslední kolo. This is your final lap. Final lap of the race. To modře. We've only got 2 laps of fuel left. Já už jedu v klidu. Já už se nemám kam honit. OK.
chápem, za co mám to cíle, ne? Fantastic. You've won the Grand Prix. That's it for another spectacular Grand Prix here in Bahrain and a real champion's drive to take the win. Tell me, Ant, how do you think they were able to deliver such an incredible result today? Well, honestly, it's down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never going to get anywhere. When you hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we witnessed today. A show-stopping performance from the three drivers approaching the podium right now. It's been an interesting Grand Prix, that's for sure. Vidíš, hele, Maxík, no. A oba dva, podívej se. Oba dva z týmu tam jsou. Oba dva. Plním mi úkoly, no. Mám třeba úkol, že mám dokončit celou sezónu. Mám novou helmu. To takový XPček. Rukavice. Thomas takes over the lead of the Drivers' Championship. První. Let's focus on the driver of the day. Anthony Davidson, who do you pick? It's got to be Lando Norris, hasn't it? Smooth, confident and assured. I've got no doubt that he and his team are going to be able to move with the performance today. It's time to check out the constructors' standings. Red Bull take over as championship leader. It's been an absolutely wild weekend of Formula 1 action. Amazing performance out there. I'm sure you're pretty happy with that. Na hlavě topánek. You took the top points today. Was it a comfortable win? You really looked in control of your car out there. Your team must be thrilled. Great. Well, that's everything. Já mám level 2, on má level 5, no. Úplně zkušenější než já. Vidíš? 100 000 dohromady. Jsme vydělali za jeden závod. The personnel department has asked us to deal with this. We have a couple of options here. Take your time. What you decide to do will have consequences. You handled that well. Thank you. No tam trénujeme takhle. Hele. Zajímavý. Nevím, k čemu je to dobrý, ale... To udělám až příště. Mám to nebo ne? 4 dny, já to rychle udělám, 4 dny. Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend. Tak mám to.
A teď se podívej, kolikátej já jsem a jaký je Red Bull a jaký je Mercedes. V tomhletom. Takže já teda ukončím stream, takže jestli se vám tento last stream byl, tam můžete a follow, budete i na YouTube, takže tam můžete tlejek odběr. Já se teda s vám loučím, dobrou noc, zařád a čus.